Takže čau lidi, já si tam u toho zavěrá, tohle bude další díl ze hry The Battle Cats a můžeme jít na to. Dneska se podíváme do měsíce. Kámoš mi říkal, že je to fakt nejtěžší level, takže si dáme na to speed. A jdeme na to. The Battle. Hlava! To je ten boss, jak mi říkal, kámoš. Lidi, to je ten boss. Ta hlava jde blíž a blíž, pomoct. Já tu hlavu musím nějakým způsobem zabít. Hop. Kamu, tak to je nejtěžší level mého života. Jestli tu hlavu dáme, tak jsme fakt úplně... Ale to nebudu radši říkat, protože se to nestane samozřejmě. A kdyby, tak nevím. Já se naše soustředím. Pomoc! Tuto hlavou! Já už nevím, co s tou hlavou mám dělat. Pomoc! Já jsem si zapil radši ten speed. O ne. Hlavo, prosím. Prosím. Prosím, nech mě žít. Prosím, hlavo. Hlavo, fakt tě prosím. Fakt tě milostivě prosím. Ze všech sil tě prosím. Ze všech úplně sil. Myslím to vážně. Úplně ze všech sil. Ti milostivě prosím. Hlavo. Fakt tě prosím. Kamo, tohle je nejtěžší hlavo mýho života. Pomoc. Já se sranduji. Pomoc. Hlavo. Prosím. Prosím. Ne. Hlavo, já tě tak strašně prosím. O ne. Hlavo. Teď je strašně úplně milostivě prosím. Jestli mě necháš být, tak ti dám dárek. Myslím to vážně, prosím, hlavo. Já to dám, prosím. Hlava je nukla. To je hlavní zpráva. Ještě něco. Prosím, hlavo. Já ti tak milostivě prosím, já tě potom nechám být. Myslím to vážně. Jestli mi necháš, dám ti dárek a nechám tě taky být. Prosím. Hlavo! Pomoc! Help me! Hlavo, prosím, já tě tak milostivě úplně prosím. Ten největší boss fight, který jsem kdy žil. Z celé hry je to můj nejtěžší boss fight.
Hlavo! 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 Prosím! Už tak tohle je fakt nejlepší asi moje video. Boss fight. Úplně nejlepší moje video. Ze všech. Jo, jo! Hlava je dole! Porazili jsme hlavu, lidi! My jsme porazili hlavu! Bude mít chapter 2! Porazili jsme hlavu, lidi! Porazili jsme hlavu! Víte, co to pro mě znamená? Největší štěstí! Víš co, hlavo? Žádný dárek nebude! Já jsem si jenom srandu, aby jsem vyhrál. Druhá tam snad nebude. Jestli bude, tak se zavraždím. Nemyslím to teď obrazně řečeno. Ale jo, dávám to. Nikdo to nedá, ale porazili jsme hlavu. To je to hlavní. Už má 99,999 životů. Skoro 100 000 lidí. A posíláme to úplně, co můžu a pořád to nestačí. Jo, 6, 2, 1, bum. Uhu, vyhráli jsme! 15 100 jsme dostali za to! Huh. Nějaký intro. Co to je? Jo, že jsme porazili tenhle svět. Jo, konec hry! Vyhráli jsme celou tuhle hru! Jo! Jo, já jsem tak šťastný, lidi. Jo. Jo. Jo, lidi! In the end. Lidi, tak... já jsem tak šťastný, lidi. Oh, tak si užijem titulky už. To je tak šťastný. Já jsem tak šťastný, lidi. Jo. Já jsem tak šťastný. To je tak hustý. Vyhráli jsme tu hru. Nebo nevím, jestli celou hru, ale aspoň chapter jedničku. Buď a cat. It's just a cat. Lidi, vyhráli jsme celou hru. Já jsem azvo, až skončil titulky. Lidi, Battle Cats Forever. Víte, co to znamená? Thank you, Battle Cats. Battle Cats Forever. Tak to je nejlepší. Počkat. The end. Thank you for playing. Děkuju za hraní. Johoho, vyhráli jsme. Jo. Jo. Lidi, počkat. Nová chapter. For Empire of Cats. Jo. Máme něco novýho? Jo, nový. Empire of Cats? Into of Future. Legend Stage. A Cat-do, jo? Nevím. Já dám Empire of Cats. Počkat, outbreak. Na čem mám outbreak? Počkat. Já si na chvilku zapnu chapter jedničku. A ještě... Tak to si vemu. Lidi. Tak to je legendárka. Je special, jo? Lidi, tak tohle je fakt hustý.
Lidi. Kočku. Počkej, tam bylo něco nového. Vyšlo. Monéko. Monéko. Flozdenska. Tak to je hustý. Nová mise. Dobrý. Wow. Myslí je to nějak moc. A? Ještě je tady něco nový. Events. No to nemá, nemůže, to je asi nové cenu. Au lidi. Počkat, ten Outbreak ještě chci vidět. Na čem je Outbreak? Jdeme hledat Outbreak. To bude, myslím, že na Austrálii. Dubai, Nepal, India, Mila. Ne, Philips. Tak jdem do toho. Lidi, jdeme ještě do nějakého levelu, ale je to Outbreak. To znamená, že nevím, ale prostě něco. Jsem tu. Počkej, co dělaj? Co dělaj? Co dělaj ty zlí? Co dělaj ty zmrci? Co to je sakra? Ne, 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 ne. Co dělaj ty zlí? Zmrci. Zmrci, víte, co je to zmrci? Moje nový slovo. Tak jsme to nedali, no. Jsou fakt silní, ale. To se nedá. A ještě je The Emperor of Darken. Chapter 2. Mám chapter 2. Korea. Ok, jdeme do Koreji. Počka, ta ubírá 15? Já ty si srandu. Jsi tady novýho. Kočka. No, kočka, co dál? Tady to stojí víc. Tady stojí ta jedna kočka 75 lidí. Druhá kočka 150. Třetí 300. Další 546. A kolik stojí to dál? 1950. To si já to srandu. A už to nikdyme, pokud to nic zvláštního není. Tak pojďme to zničit. Aspoň tenhle level. A omlouvám se, že se ještě prý nějaký level nenatáčil, protože já jsem nikdy hrál dost. Když jsme dneska natáčeli jenom bosse. A ne třeba Ajlašku, Havaj, Las Vegas a takový. Tak, jdeme to zničit. Vyhráli jsme měsíc. Tak. Ještě jedno. Co bude tady zvláštního? Zase nic. Kočka. Máma, ale chapter 2. Víte, jak musím být za to šťastný? Jsem to šťastný, musel jsem trochu, nebo nemusel, ale utratil jsem za to jeden boost. Tak 600, 500, 400, 600, 200, 100 a 0. Vyhráli jsme 1300. Ještě jednou nějaký level. Třeba ten Čína. Taky jeden do Číny. Boom.
Tak. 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 Teď to začíná jakoby už od začátku, takže je to takový už easy, jako, no. Tak, už to porazíme. Porazíme už Čínu a už ukončím video. Žádná kočka. Vyhrál jsem. Wow. To bylo easy. OK. Za odměnu si otevřem jednu kapsulu a nemůžem. Tak něco začnem upgradeit. Počkat, já to můžu už měnit. Jo, execat na brev cat, nebo co to je? Macho cat, cat. Wow, tak to se mi líbí. Sexlet. Tak, já to ještě nemám. Počkat, ale já můžu zlepšit. Tohle si pamatuju Birdcat. Jsem zdral. Byl Fishcat, jo? Takže já už se vám tady rozloučím a mějte se krásně a u dalšího videa. Čuuu!